Vítejte u dalšího dílu Epického koutku a jako vždy si představíme hry, které si tento týden můžete zdarma vyzvednout na launcheru Epic Game Store. První hrou je Bullet Hell Roguelike Enter the Gungeon z roku 2016 a druhá je Shoot'em Up Roguelike God's Trigger z roku 2019. Obě hry tedy spadají prakticky do stejných žánrů, ale hrají se velice odlišně, a to nemyslím jen skrze ovládání, kde se v jedné hře uskakuje pravým tlačítkem myši a v druhé mezerníkem, ale trošku větší rozdíl, jakože v první máte životy a v druhé jeden život. Pojďme se podívat na první hru z výběru, Enter the Gungeon, jakožto dnešního představitele té o něco lehčí hry, ale na rovinu vám říkám, že jsou obě hry zatraceně těžké. Alespoň já se v nich moc daleko se svým stanoveným časem na odzkoušení nedostal. Na začátku vás čeká krásné představení světa, v kterém se ocitáte, a také důvod, proč bojujete, neboť hluboko v Gungeonu je ukryta zbraň, která dokáže zabít minulost a vyhrajete za jednoho ze čtyř lidí, kteří mají nutkavou touhu tuto zbraň se svou minulostí blíže představit. Mezi postavami jsou drobné změny ve vybavení a mnohem důležitější rozdíl v pasivní schopnosti, s kterou začínáte. Neboť startovní zbraně se velmi brzy pokusíte vyměnit za mnohem silnější, které lze v Gungeonu najít. Až si vyberete svého ztroskotance, který se rozhodl místo utápění své bídné minulosti v alkoholu, jít rovnou utopit v sebevražedné misi a splníte tutoriál, tak už se můžete vydat do procedurálně vytvořeného dungeonu plného příšer a oživlých nábojů střílejících další náboje, které občas vybuchnou do dalších nábojů. Co na to říct, vítejte v žánru Bullet Hell, kde je obrazovka naplněna projektily, které místo tvrdé zdi hledají nové útočiště ve vašem těle, a přestože jim tam z nějakého důvodu bude líp než ve zdi, vám to moc dobře neudělá. Naštěstí ještě nejsme v druhé hře, a tak nějakou tu střelu přežijeme a z těžkých situací nám pomůže věrný úskok, při kterém jsme chvilku nezranitelní. Vaším úkolem bude probojovat se skrze jednotlivé místnosti dál až k samotnému bossovi, ale nejdřív u toho zkusit najít lepší výbavu, abyste toho bosse nemuseli upižlávat základní pistolkou. Což se opravdu může stát vzhledem k tomu, že jsou patra naplněná náhodnými nepřáteli a stejně tak i náhodným lootem. Patra jsou poměrně malá a po jejich vyčištění pokračujete dál, než se samozřejmě utkáte se závěrečným bosem a získáte onu zbraň, s kterou zastřelíte svoji minulost. Enter the Gungeon mě mile překvapil četností teleportů, které po cestě nalezáte, a tak vás tu opravdu nezdržují cestováním a nejvíc to pocítíte, když naleznete část s bossem hned z kraje a vy se v klidu vydáte dál a až doprohledáváte, tak se jednoduše přemístíte před místnost s bossem. Stejně tak to funguje skvěle, když najdete zamčenou truhlu, ke které nemáte klíč, a prostě se přesunete k obchodníkovi, u kterého si klíč koupíte, a hned zase zpátky k vysněnému pokladu, který vás může obdarovat od totálně bombastické zbraně po totálně nepoužitelnou vtipnost nebo některý z dalších aktivovatelných předmětů, jako je koule, která nechá vybuchnout všechny mrtvoly v místnosti, a pak samozřejmě i další pasivní schopnosti, kde můžete získat spoustu výhod, jako je rychlejší pohyb nebo zlepšování vaší zbraně při každém zabití. Ovšem nesmíte u toho obdržet zranění nebo přezbrojit, tím pak veškeré staky ztrácíte. Množství zbraní v této hře je naprosto šílené a stejně tak i množství dalších předmětů a o nich pasivních schopností. Jen se podívejte. Když jsem poprvé prozkoumal záložky v inventáři, tak mě to docela šokovalo, protože tady se vývojáři opravdu vyřádili. Najdete tu všechno možné, od kulometů, brokovnic až po raketomety či zbraně, již projektily se odráží od stěn a mnoho dalšího. Co jsem slyšel, jsou tu i zbraně odkazující na filmy a některé další hry. Podobné odkazování si můžete užít i u bossů. Mě například velice potěšil Beholster. To byly časy. Roguelike složka je tu zajištěna přes dobrou znovuhratelnost, skrze další postavy a klasicky totální randomizací. A také přes nové obchodníky, které můžete v prostorách nalézt, a ti už vám následně můžou otvírat i další zbraně, které se mohou v dungeonu vyskytovat a tím tak nějak vylepšovat vaše šance, že najdete opravdu něco použitelného. Bohužel tu není žádná progrese v trvalém zvýšení zdraví, zranění a tak podobně. Ale na druhou stranu je to možná i dobře, protože Enter the Gungeon je převážně hra o skillu a o kupování nábojů pouze u obchodníka a ne od nepřátel, což jsem se po celou dobu mého zkoušení prostě nedokázal naučit. Ve výsledku je Enter the Gungeon velice živá a zábavná akce, která neslibuje nic jiného než střílení, uhýbání a zase střílení, ale na druhou stranu to, co slibuje, opravdu přináší, a to ve skvělé podobě. Viděli jste Good Omens?
Pokud ano, příběh téhle hry už znáte, aneb anděl a démon vydávající se zastavit apokalypsu, což nevím, jestli je dobré, protože hry z postapokalyptického období mám tuze rád. Nicméně mají před sebou těžký úkol a tak možná není třeba se bát. Tedy v mých rukou by se jim to prostě nepovedlo. Takže se můžeme v klidu vrátit do Falloutu bez strachu, že v tamním světě vyhrála pravda a láska. Proti Good Omens se hlavní propagonisté této hry vůbec netají svým cílem a prosekávají si k němu krvavou cestu. Budete hrát za jednoho ze dvou osob, anděla, používajícího meč a démonku s věrným pekelným řetězem. Kromě těchto zbraní můžete samozřejmě používat i zbraně svých padlých nepřátel nebo mnohem silnější verze, které můžete najít v bednách. Nemáte tu však moc nábojů a tak vás hra nutí šetřit vaši oblíbenou zbraň nebo neustále měnit a musím říct, že je něco opravdu uspokojivého na tom eliminovat jednu skupinu určitou zbraní, popadnout jinou jejich zbraň a zase jít dál a tak to třeba během 5 místností použít po každé něco nového. V anděla nebo démona se můžete měnit přímo během hraní. Vlastně někdy i musíte, protože anděl dokáže svým přesunem zničit obrněné průchody, kdežto démonka se zase dokáže teleportovat přes mříže. Toto kombinování zajišťuje, že se hra příliš brzy neomrzí, neboť vždy, když se dostanete do stereotypu, stačí změnit charakter s úplně jinou sadou schopností, které si můžete před každým průchodem upravit tak, aby vám seděly na míru, popřípadě je vylepšit, pokud jste prošli na požadovanou úroveň, u čehož se dostáváme do oné roguelike složky, kdy každý váš průchod může být lepší a lepší. Když se například podíváme na teleport u démonky, můžete mu buď snížit cooldown nebo zvětšit plochu omráčením po vynoření z teleportu. U anděla také můžete snižovat cooldown anebo zvýšit dosah přesunu. Následně se vám postupně otevírají další schopnosti, jako je ovládání mysli nepřítele, který pak střílí po svých spojencích a tyto schopnosti si můžete opět postupně vylepšovat. Místo schopností vám ale může mnohdy pomoct staré dobré tiché zabití, u kterého zmizí tělo mrtvého a tak nespustíte poplach, jenž by se spustil, kdyby někdo tělo zahlédl. Přes tiché zabití také dostanete víc energie, ale nepřátelé neupustí zbraně a tak se musíte vždy rozhodnout, co chcete víc, protože nechat si ujít třeba takový kulomet by mohla být vážně škoda. Oproti Enter the Gungeon tady nejde jen o střílení, ale vzhledem k tomu, že máte pouze jeden život, už zde na řadu přichází i taktika, protože nevždy je dobré vpadnout do místnosti a prostě ji vystřílet. Dalo by se říct, že tento styl je v některých případech dokonce nemožný, pokud nejste zatraceně dobří. Neboť uhýbat nábojům zde není zdaleka lehké a někdy vás velice přesně zastřelí i za pohybu. Ve chvíli, kdy nějaké místo nebudete zvládat, už přicházejí na řadu schopnosti vašich postav, anebo označení nepřátel, do kterých postava následně bude automaticky střílet podle pořadí, jaké jste zvolili. Na všechny tyto akce spotřebováváte energii, kterou dostáváte ze zabíjení, anebo z rozbitelných věcí, které kromě energie můžou obsahovat i náboje nebo bonus do zkušeností. Mimo story mod zde máte i arkádu a tam už je kromě místa, kterého si zvolíte, všechno randomizované, aby vás průchody příliš brzy neomrzely a postavy jsou pro oba režimy sdílené, tedy se veškerý postup postav přenáší, čímž si můžete zase zlehčit příběhovou část, pokud se tam dostanete do bodu, kdy už je hra vysoce obtížná. Tím, že místo průchodu arkádou je vždy stejné, si můžete dané místo dobře zapamatovat a tak se bavit snahou o vyčištění celého místa v rámci jednoho komba. God's Trigger je šílená akce, kde budete platit za každou chybu, kterou učiníte, ale má taky skvěle udělaný progres postav a přináší krásné možnosti taktik, kde je jen a jen na vás, jaký postup zvolíte a který vám víc vyhovuje. Dalo by se říct, že pokud máte chuť jenom na akci a reakci, zvolte Enter the Gungeon a pokud chcete víc taktiky a méně náhody, zvolte God's Trigger. Ještě dodám, že obě hry mají skvělý soundtrack a dají se hrát v lokálním koopu. Pokud se vám nějaká zalíbila, nezapomeňte si ji zdarma vyzvednout do 27.8. na Epiku a teď už mi nezbývá než jít levelit svoji démonku, tedy se mějte krásně a snad se velmi brzy shledáme zase u dalšího videa.